Všichni jsme jí říkali Hana. Ta měla takové krásné oči, ta ženská měla neuvěřitelné oči. Byla v něčem zvláštní, už na střední škole na mě působila jako učitelka. Mluvila zásadně spisovně, dokonce i své jméno Anna vyslovovala pečlivě s dvěma N. Mám jí rád i přes tento nedostatek. Když mi bylo nějak ke 30, strávili jsme spolu několik nocí. Nemělo to ku podivu nic společného se sexem. I když v tom věku člověku lezou hormony z nosu. Celé noci jsme spolu prokecali. Můžete si klidně myslet, že jsem předsedou klubu netrdů, ale krásně se s ní povídal. Stala se skutečně učitelkou, tedy pardon, profesorkou, a dokonce tuším zástupkyní ředitele gymnázia. Miluje Francii a francouzštinu, jako já Anglii. A tak se jí po 90. roce spodil sem a jela do své milované Paříže. Po návratu o ní mi vyprávěla, a když jsem tam byl dvakrát, dokonce i v letecké muzeu, Bůh ví, jestli tam pojedu po třetí, měl jsem dojem, že nesedím u ní v pokoji, ale byl jsem v Paříži a popijím víno a jím bagetu a koukám kolem sebe na krásné Pařížanky. Jenže jsem byl u ní doma, víno by to bylo, ale koukal jsem do jejich krásných očí a třeba, že dnes s brýlemi bylo tam všechno. Je zvláštní, že ta krásná ženská žije sama.